Vítejte ve světě digitálního publikování společnosti Adobe. Pro vytvoření Adobe ID účtu zvolte prosím stránku www.adobe.cz a zde zvolte Moje Adobe. V případě, že nemáte založen Adobe ID účet, vyberte možnost Ještě nemáte Adobe ID účet a zvolte. Jako Adobe ID zvolte existující e-mailovou adresu, vyplňte heslo, jméno, příjmení a zemi. Pokračujte tlačítkem Vytvořit. Následující krok lze přeskočit a dokončit tak vytvoření Adobe ID účtu. Pokud všechno proběhlo v pořádku, nyní máte založen Adobe ID účet a můžete přikročit k dalšímu kroku, což je přihlášení do digitalpublishing.acrobat.com. Vložte přihlašovací údaje a potvrďte tlačítkem Přihlásit se. Následuje stručné doplnění informací, které potvrdíte tlačítkem Update. V předposledním kroku budete vyzváni k potvrzení podmínek užívání, a to tak, že zatrhnete zaškrtávací políčko na spodní straně a stiskněte tlačítko Accept. V posledním kroku budete vyzváni k potvrzení e-mailové adresy. To provedete kliknutím na ověřovací odkaz v e-mailu, který vám zaslala společnost Adobe. V případě, že proběhlo všechno v pořádku, máte možnost volit v levé horní části záložku Folio Producer. Zobrazením okna Folio Producer došlo k ověření, že váš Adobe ID účet je naprosto v pořádku.